pěveckého sboru Křížkovský, vzadu Ještět, Kozákov. My něco s tou věžičkou zrobíme. Jinolické rybníky. Král Českého ráje. Jsme na Hlaholské vyhlídce. Jsme na vyhlídce Míru. Trosky z vyhlídky Míru. Před námi cisařská chodba. A Mirča stojí ve středu cisařské chodby. Tak já jsem na Pechové vyhlídce. Mirča nemůže, protestuje Aremca. Z Pechové vyhlídky toho moc vidět není, v samé skály. Dlouho nepršelo. Ostrůjské rybníky, vzadu Velíš a Zebín. Byla vyhlídka Šikma věž a utíkáme zpátky za Mirčou. A do kopečka. Kuk. Kuk. Ještě na to, že ho pojď na času. Prošla. No, ale... A u Pařezu končíme s prohlídkou Prachovských skal. Ten vlak nebyl náš, ten jel do Jičína, my jedeme autobusem. Takže dnes mastíme na Příhradské skály. Tak chodí sportovci do důchodu.
Restaurace Vyhlídka na Přihradských skalách. A z Drabských svědniček pokračujeme do Mnichova hradiště. A tam někde bude vrcholek. Takže po silnění jdeme do studeného kodu. Tam bude asi hodně velká zima. A jsme venku. To je dobré. Jizerské hory. A Přihradské skály. Tam vzadu jdeme, tam nikoho hradíš. Jsme na hrabných stříčkách. Drabské světničky. A nad náma je rozhledna Drabský světniček. Nad Mnichovým hradištěm se tyčí zřícenina hradu Valečov. Ta housenka ještě ani neví, že s ní bude takový krásný motyl. Zámek v Mnichově hradišti a jeho interiéry. Dneska ještě nepršelo.
nad suchýma skalama je sluníčko. Nakoupí se vraci. Jak je tady ještě prázdno. Sušíme deštníky ze včerejška. Dneska se jde pěkně. Prášíme z hledu do Sobotky, která je tady před námi. No, směrem k náměstí. Jsme v Sobotce na náměstí. Šolcův statek. Zde se narodil básník Šolc. Takže od Humbrechtu a Sobotky jdeme někde tím směrem na kost. Vesec u Sobotky. A nyní maširujeme přes Střehom do údolí Plakánek.
Nazvaném Roubenka, stůl na kost. Vladně studánky se slabým mimo ten ramenem žijí zajímavý.